Anděle Serafíni, to je opravdu tajemství, to jsou bytosti světla a jasu a absolutní harmonie. Oni byli vyzářeni Bohem jako bytostné květiny. A jako bytostná harmonie, jako bytostná rovnováha. Když byli stvořeni serafíni, v tom procesu tvorby do jejich srdcí byl Bohem vdechnut tajemný dech lásky a tajemné světlo lásky. Tajemná síla lásky. A tady tato tajemství lásky byla uzavřena do jejich srdcí jako do pokladnic. Takže ti serafíni, oni nejenom, že jsou překrásné bytosti lásky plné, žijící v harmonii a v tichu, vyzařující lásku a vydechující lásku v celém tom spektru lásky boží, vyzářené do prostoru. Sféry, ve kterých serafíni žijí, jsou průzračné a přitom také bělostné. Protože serafíni žijí v bělostných sférách, kde je základní bílá barva, která je přitom také průzračná. A z ní až potom vycházejí jiné barvy do jiných sfér, které potom již mají jiné barvy, než mají serafíni. Ale barva serafínských sfér je bílá. Taková bělostná a přitom průsvitná, průzračná. Do serafínských sfér zatím je možno vstoupit jenom citem, pocitově. Oni jsou zahaleny závoji, stejně jako srdce serafínů. A i pro ty ostatní andělské sféry, pro ty ostatní andělské bytostné kategorie, serafíni jsou tak temnými bytostmi, že bych to přirovnala třeba k těm našim pohádkovým bytostem. Pokud bychom chtěli připodobnit význam pohádkový svět na to nebeské soucno, tak serafínská říše, serafínská sféra je pohádkový svět pro ostatní andělské světy. Serafíni jsou zároveň také anděle krásy, protože láska je krása. A ta serafínská andělská něha, něžná krása je protisknutá, nebo její pél, její dotek je na všech krásách nebeského jsoucna. Ty andělské sféry jsou tajemně, bytostně propojeny, tak jak člověk jako kategorie
má různé stupně činnosti nebo různá pole činnosti, různá zaměření. A přitom ti lidé jsou propojení navzájem vazbami. Tak tady toto nebeské jsoucno je propojeno vazbami a ta serafínská vazba, to je ta vazba dechu lásky. Výdechu lásky. Výdechu světla lásky a výdechu krásna. Pulzace krásná do prostoru nebeského jsoucna.